Dobrý den, je tady neděle, týden živě, David Polesný a Honza Stráský, ahoj. Ahoj. Dneska tady zaskakuješ za Jakuba Čížka, který je nadále mrzutý a pořád se pisuje, co ho štve od minulého týdne. Tak, aby jsme tady měli lepší náladu, vzal jsem si tady tebe a vidím, že na zápěstí máš spoustu věcí, já mám taky jednu věc a o těch si teď tady budeme v první části povídat, no a v druhé to zase pozvu ještě někoho jiného. To, co máme teď na rukách, to jsou ty slavné fitness náramky, že jo? Aktuální móda, veliká. Ano. A my jsme se rozhodli, že se tomu budeme naživě trošku věnovat, protože za prvé je to teďka takový hype, že jo? Každý o tom mluví. Za druhé má to něco společného s technologiemi, které nás zajímají. Jsou k tomu zajímavé webové aplikace, mobilní aplikace, které nás taky zajímají. No a je to takový zajímavý kus, řekněme, hardwareu, který by nás mohl donutit vstát od těch počítačů a jít se trošku protáhnout, že jo? Tak jsme si tady vzali na vyzkoušení hned několik vzorků a hnedka nám můžeš třeba říkat, co na té ruce všecko máš. Takže na ruce mám Nike Fuel Band, v ruce mám Jawbone Up 24 a na ruce mám ještě Fitbit Force. Fitbit Flex a měl jsem je na ruce docela dlouho, testoval jsem je, takže vám můžu něco o nich říct. Jo. A já jsem v průběhu zase měl tady tohleto od Garminu, to je VivoFit. Nicméně těch náramků existuje ještě daleko víc. Teď se do toho fakt vrhá naprosto každý výrobce telefonu, ale i nezávislí výrobci a vypadá to, že budeme úplně unáramkovaní. Ano. No, vezmeme to po pořadě. Asi takový nejznámější a řekl bych průkopník této kategorie asi ten Fitbit, že jo? Fitbit, ano, dalo by se říct, že ano. A tady ten Fitbit Flex, ten teda můžeme začít třeba i tím, kolik to vlastně stojí. To je... Stojí 2500. To není málo. To není málo. Na kus gumy kolem zápěstí. Přesně tak. Bohužel je to ale spodní hranice teda těch náramků, co jsem tak studoval. 2500 na tom se většinou začíná, takže je to takový drahý špás. Co to v podstatě jako umí? Řekněme ten Fitbit konkrétně. Fitbit. Takže člověk si ho nasadí. Ano. Vůbec o něm by neměl ani vědět. Celý den ho má na sobě a potom si může na webu nebo v mobilní aplikaci podívat, jak ten den byl aktivní. Ten bych řekl princip všech tady těchto hráček. Ano, přesně tak. To, co je na něm zajímavé, je to, že je opravdu docela propracovaný. To jeho webové rozhraní je docela sofistikované. Může se tam člověk zadat víceméně všechno, upřesnit ten den do detailu, co dělal každý den, teda a celý den. A vlastně potom může se zpětně podívat a pochválit se třeba za pondělí. Jo, a to jsou dny a on to umí měřit i něco v noci, že jo? Ano, v noci to měří spánek. Spánek, to jako ti kouká do očí, asi ne, že jo? Měří to... Mozku, aktivitu, ne, taky ne. Ne? Měří to, jak moc je ten spánek klidný nebo neklidný a nebo jestli jsme se třeba v noci probudili. Jo, takže pohyb. Pohyb, přesně tak. Je to na zápěstí, takže pokud se pohnete zápěstím, tak tento náramek to zaregistruje a do aplikace to zaznamená a potom se dál můžete podívat, jestli jste se vyspali dobře nebo ne. No, to vidím, že to žádný displej nemá, že tam poblikávají akorát nějaké diodky, takže to musí být asi nějak trvale spárovaný s telefonem, počítám. Přesně tak, s telefonem, s Androidem nebo s iOS. No, existuje to, i neoficiální aplikace na Windows Phone. Ale se to přímo posílá třeba do počítače, že to jednou za... Dá v balení dokonce je takový receiver, který zapojíte do počítače a můžete to spojit bezdrátově i s počítačem. Tak aspoň tak, no. Dobrý, no, já navážu, já jsem měl sice takové občas takové blbé otázky, jako kdybych nevěděl, co jde, ale přitom mám na ruce tohle a to umí v podstatě to stejné. Také to měří pohybovou aktivitu pohybem, to znamená, že je v tom něco jako krokoměr, nebo ano. Prostě se to měří ty kroky. A výhoda tady toho Garmin VivoFitu je, že tam má displej, který trvale svítí, v podstatě jsou to digitálky na ruku, takže... Tady vidím tak nějak víc informací, jak čas, tak datum, počet ujitých kroků, tady počet, kolik bych měl ještě dneska ujít, abych jako splnil cíl. To ty tam něco takového máš? Já, jako motivaci? Motivaci tam
No, dalo by se říct, že ano, akorát ten displej můj je velice omezený v tom, že poklepáním vlastně zjistím aktuální stav svého cíle. Je tam 5 diodek, každá diodka znamená 20%, to znamená 4 diodky, znamená, že jsem v rozmezí 60-80%, to je tak všechno. Tak to já to tady mám přesně, heč. Mám tady spálené kalorie a co je taky dobrý, že s tímhletím se dá spárovat hruďák, takže pokud si chceš měřit ty spálené kalorie přesněji a tak nějak třeba to používat i na sportování, že si chodíš tak nějak zaběhat, tak si můžeš tady kontrolovat srdeční tep. Mně to teda ještě taková zajímavost, mě to zavibruje, když splním cíl. Nevím, jestli to... Mě to nevibruje. No, tak aspoň máme tady rozdíl. Jo. Jinak i tady ten VivoFit měří v noci, jakoby, jo, taky ten pohyb. Taky jsou z toho grafy, kdy jsem se jak vrtěl a myslím si, že to nemá žádnou vypovídací hodnotu mezi náma. A jinak je to teda takový teda náramek jako každý jiný, ale je mi sympatický tím, že má ten displej a funguje jako běžné digitálky. Jak dlouho to vydrží? Člověče, na tom je to úplně nejúžasnější, že se vůbec nestaráš o baterku, to prostě rok, myslím, udává výrobce, nebo dva, nebo konce, jak běžné hodinky. Trošku jsem se právě bál, jak je to s tou konektivitou, ono to není trvale připojené s telefonem, vždycky to musíš jako vyvolat ten SINC, jo. A můžeš to teda párovat buď s telefonem, kde je na to aplikace, nebo přímo taky přes receiver s webovou aplikací Garminu, která má na to driverik, tam si doinstaluješ a je to. Takže párování tady funguje jako jednorázově, ale to si pamatuje třeba týden, nebo nevím přesně kolik, ale prostě několik dnů v řadě to nemusíš vůbec připojovat, má to v sobě paměť, pak to synchronizuješ a podíváš se zpětně. No, máme tady ještě dva kousky, ten jeden je Fuel Band od Nike a ten už jsme naživě představovali první v lednový týden, jestli se nepletu, protože to jsem tušil, že budou všichni natěšení na nějaká novoroční předsevzetí, tak jsem vyzkoušel, jak budou reagovat tady na tuhle recenzi, kterou si vlastně psal zase ty, že jo? Ano, psal jsem. Ano. No a co ten stroj, ty ho tím pádem používáš teďka už delší dobu, ty jsi ho dokonce pořídil, že jo? Ano, já jsem si ho pořídil už v roce 2012, jestli se nepletu, není to ten nejnovější teda model, ale vlastně mám ho na sobě už skoro 2 roky. Na tom je zajímavé to, že opět to má v sobě nějaký akcelerometr, nebo jak se tomu říká, a měří to kroky víceméně. Ale Nike tady udělal takovou zajímavou věc, on si vymyslel vlastní jednotky, Fuel Body, a tyto Fuel Body vlastně nahrazují nebo ukazují, jak aktivní člověk je, protože co jsem poznal jako nevýhoda ostatních náramků je to, že oni počítají kroky, ale když je nějaká aktivita jiná, například švihy nebo plavání. O tom bude ještě řeč, ano. Tak bohužel to nezaznamenalo vůbec, jako skoro vůbec. Žádný krok to prostě nezaznamenalo. Takže tady tyto Fuel Body to nahrazují. Sice je to jednotka vymyšlená, ale aspoň nějaký údaj člověk potom má. Jo. A to v podstatě, ty tam ale nemůžeš přepínat jako typ aktivity, takže podle čeho se generují ty Fuel Body? To vůbec netuším. Každopádně, když hraju tenis, tak ty body naskakují a ten rozdíl mezi těma náramkama je docela veliký. Prostě s tímhle se dá i plavat dokonce, tak jsem to vzal do bazénu. Ani krok. Byla tam prostě, byl jsem, jako kdybych spal víceméně tak. No to já jsem tady zase s tímhletím vyběhl třeba a na druhé ruce jsem měl hodinky s GPS-kou přesné, takže jsem to jako porovnával, zjistil jsem, že když hodinky s GPS-kou naměří 10 km, tak tyhle ty jenom 9,3 km, takže ubírají. Takže na ten běžecký krok to není moc připraveno a nedá se to ani třeba nastavit nebo jo, zpětně přizpůsobit, což mě přijde jako asi největší chyba. No a co mě potom zaujalo, že taky, jo, jedu, rád jezdím na prkně do práce a tak, takže to je jako třeba dojedu 2 kilometry, on mě nezapočítá vůbec nic, ani ty odrazy nohou vlastně, jo, jak jedu, tak to nezaznamená. Na druhou stranu, měl jsem to chvíli na pravé ruce, večer jsem si čistil zuby a nestačil jsem se divit, jak velkou procházku jsem si udělal při tom, jako jo. Takže opravdu je to hodně orientační měření, je to fakt jenom taková ta motivace, teda něco udělat, ale na nějaké exaktní měření to rozhodně není. Rozhodně ne, mám stejnou zkušenost. Hele, máme tady ještě tu oranžovou věc. Ano, to je náramek od společnosti Jawbone Up.
Ano, to je jako hodně svázaný s iPhonem, taková, jako známý brand taky, ale... Ano, ano, vyrábí i reproduktory, jestli se nemýlím. A tento náramek se mi velice líbil, on je totiž takový jednoduchý, nemám s ním žádnou práci, nasadím ho, zase se to spáruje se všema mobilníma aplikacema. A je to takové jednoduché, nehraje si na žádný sofistikovaný zařízení, prostě funguje to úplně stejně jako ostatní, ale... Ale vypadá designově asi tak nejzajímavěji taky. Jako ano, je to takové, ano, je to takové zajímavé. Takhle ale já vezmu asi kameru do ruky, ať to teda ukážeme trošičku zblízka. Ten Job, on má nějaký display nebo něco, kde bychom si mohli zkontrolovat nějaké ty aktivity? Display nemá, má jenom takové ikonky, které můžeme spustit tlačítkem na jednom konci tady tohoto zařízení. A vlastně tímto tlačítkem zaprvé zjistíme, jestli ten náramek je zaplý. A za druhé ještě přepínáme mezi denním a nočním módem. Tento náramek opět může sledovat váš spánek a pohyby v něm, takže vlastně se přepíná mezi denní a nočním režimem tady tímto tlačítkem. Což mě celkem překvapilo, že ten náramek nepozná sám, kdy spím, ale musíme mu trochu pomoct. No. Ano, to mám stejnou zkušenost, taky to musím zapínat a když tady blíže ukážu ty svoje hodinky, tak je vidět, že ten displej je nepodsvícený. Podsvícení se nedá ani aktivovat nějakým tím tlačítkem, které slouží jenom po přepínání funkcí, takže v noci je potom docela těžké aktivovat ten spánkový režim a odhadnout, jak dlouho to tlačítko mám přidržet, protože se to aktivuje dalším přidržením právě tlačítka. No, tady se díváte na ten Fuel Band, který už jsme představovali, to má také tlačítko, kterým se aktivují ty funkce, je vidět, co zrovna tady vidíme, počet kroků, nějaké ty kalorie. Viděli jsme tam i nějaký ten barevný pásek, ten asi počítá nějaký ten cíl. Že? Přesně tak ten cíl. A ten cíl vlastně je vždycky ty fuel body. Mm-hmm. To znamená, že tady toto. No, předvedeme ještě tady na kameru ten Fitbit. A vlastně poklepáním aktivujeme ty diody. Teďka nám ukazuje, že jsem skoro už splnil cíl. Nevýhodou tady tohoto je napájení, protože to se musí takhle vytáhnout čip. Ano. A tady vlastně tato věc se dává do nabíječky a tato věc se nabíjí a v tomto všechno vlastně vězí. A jak dlouho vydrží ten Fitbit? Fitbit vydrží přibližně týden. Mně to většinou teda vydrželo asi pět dnů. A stejně tak ale vydržel i Fuel Band a Jawbone. Takže jednou za týden minimálně je potřeba nabít. Plusové body. Tady určitě ano. Zvlášť, když je tady to nešikovně řešený celkem. Ano. No, na začátku jsme řekli cenu Fitbitu, a tak ještě připomeňme tady ty ostatní věci. To jsou 3000 taky. Tady tato věc. 3990. Drahá, ano. Ano, přesně tak. A tady toto opět 2500 s tím, že tady tento starší model možná už můžete sehnat trochu levněji. No, ale nevím, jestli to má ještě smysl, protože teďka víme, že v podstatě Nike to zařízl, tak nějak ten další vývoj. Vyhodil tým inženýrů, který tady toto připravoval, takže uvidíme, jaká bude budoucnost. No, oni mají hodně blízko k Apple, takže já si myslím, že oni dopředu už ví, co Apple tak nějak chystá, ví o tom víc než my a tak nějak už se na to připravuje a vyklízí pozice. No. Je to dost pravděpodobné, ano. A já tady ještě vidím na tvé ruce na levé něco úplně jiného, to jsou hodinky Pebble. Že jo? Ano, no. To jsou hodinky Pebble. Ty jsem si taky pořídil, protože ty, máš rád, protože ty náramky, přesně tak, já chci vždycky vypadat jako největší takový blbeček, ale ty hodinky, ty se mi velice líbí, ty jsou spojené. A já mám právě, oni to lidi určitě znají, Pebble už je jako známý pojem, ale mě by zajímalo, jestli dokážou nahradit tady tyhle ty věci. Ne zcela, i když v sobě mají nějaký ten stejný senzor, jako mají ty náramky, tak vlastně developeři ještě nevymysleli nějakou aplikaci, která by to nějakým způsobem dávala dohromady a analyzovala. Je pravda, že tam už někdo vymyslel aplikaci na spánek, takže můžu pozorovat svůj spánek. A také jsou aplikace například na naběhání. Myslím si, že Runkeeper vymyslel aplikaci, která se spojí s těma hodinkama, a když běží člověk, tak vlastně senzorem nebo GPS v mobilu má informace o oběhu tady. No,
dělá. Takže to takové příjemné. Hlavně koukáš na displej takový malý a nemusíš ten telefon nějak řešit. Přesně tak. Takže v tomhle je to úplně skvělé. Hmm. Takže možná v těch hodinkách je větší budoucnost než tady v těchto náramcích, ale uvidíme. No, ty náramky jsou každopádně taková velká teď móda a dle nějakého průzkumu, co teď vyšel, je jejich životnost asi taková, že lidé si to v nadšení koupí, aktivně si to měří v průměru 14 dní a poté to hodí někam do šuplíku, nebo v podstatě už to nesynchronizují a nosí to jenom jako modní doplněk. Ty jsi to vydržel celý 2 roky? S přestávkami. Musím se přiznat, že s přestávkami přece jenom je to taková záležitost, když člověk odjede na 14 dnů, tak musí se pořád pamatovat, že se to musí prostě synchronizovat a tak. Tak je to takové nešikovné. V tomto zase teda plusové body pro tohle, že ti zůstanou aspoň ty digitálky, jako, že máš teda hodinky aspoň, že... No, dobré, já myslím, že jsme to hlavní řekli o tady těchhletěch hračkách. Konkrétně se o nich dozvíte v článcích, které teď vyjdou. Začneme to vycházet teďka v průběhu příštího týdne. Tam budou nějaké vždycky podrobnosti, parametry a přesnější údaje, když vás to zaujalo, abyste věděli, o co jde. Tak já se s tebou rozloučím. Ahoj zatím. Ahoj. A přesuneme se na další téma. No a na to druhé téma jsem se už přepnul do prostředí Hangoutu, protože si budu povídat na dálku s Karlem Javurkem. Ahoj. Ahoj Davide, ahoj čtenáři. A budeme si povídat o zajímavé technologii, o které si psal minulý týden docela obsáhlý článek, a to konkrétně o 3D snímání člověka a o následném 3D tisku. Řekni nám o tom něco, kde jsi k tomu přišel, co to je zač? Tak je to česká společnost 3D Gang a vlastně jsou mezi prvníma tady, pokud vím, v České republice, který spouštějí tady ten systém toho přesného snímání pomocí 115 fotoaparátů, a to rozhodně nejsou nějaký levný fotoaparáty, a jsou to ty velký s objektivama 18 megapixelů, myslím, že říkali, že mají ten jeden. A na trhu zatím jsou jenom takový ty motion capturing, protože tady jsou herní vývojáři, takže to zachycování těch pohybů a tak, ale takhle přesný snímání statických věcí pomocí tolika fotoaparů tady zatím není. Takže abych to lidem upřesnil, zkrátka jde o to, že k ním teda člověk zajde a stoupne si do takové jakoby komory a míří na něj teda ta stovka nebo něco víc zrcadlovek a v jednu chvíli prostě udělají snímek a z toho se to potom poskládá. Přesně tak, a vlastně ze všech těch fotoaparátů pak jdou ty data do hlavního počítače, který se stará o zpracování všech těch snímků, a následně pak probíhá to přepočítávání do toho trojrozměrného modelu, což je docela výpočetně náročný. Používají tam nějaký počítač se Shaderem, mají tam zapojení do toho grafiky pro akceleraci, využívají nějaké standardní programy, které podporují, myslím, že OpenCL, takže to má nějak zrychlený. Jeden člověk to vychází pro ten 3D tisk, protože tam je potřeba menší rozlišení, tak to vychází asi přibližně půl hodiny toho výpočetního výkonu. A samozřejmě, když chce někdo nějaký detailní model, třeba do nějaké hry nebo kamkoliv jinam, tak tam prostě je to samozřejmě vyšší rozlišení, tam to trvá třeba několik dní. Jo, takže tohle je řešení dělané na míru jako snímání člověka, nebo se tam snímá v podstatě cokoliv, nebo je to fakt čistě specializovaný na snímání člověka jako postavy? Jde to o cokoliv, protože vlastně uprostřed těch 115 fotoaparátů, které jsou jakoby do kolečka, tak je prostor mít tam třeba nějaký objekt a tak dále, takže není to vyloženě jenom pro člověka, je tam dostatek prostoru, vejde se tam i několik lidí, takže si jde představit, že tam může dát i nějaký větší objekt, který nasnímáš perfektně ve 3D. Mm-hmm. No, teď mě napadá otázka taková ta klasická, k čemu je to dobré? Čím se ta firma v podstatě živí, nebo co s tím 3D modelem potom se dá dělat jako v praxi? Tak momentálně chtějí trošku zajímat těma postavičkama, které tisknou na té barevné 3D tiskárně, což vypadá hodně hezky, je to i prostě nějaký na výstavu doma pro babičky a prostě rodinný příslušníky, ale samozřejmě ta cena je pořád docela vysoká, těch 4 500 za 15 cm postavičku. 4 500 za 15 cm postavičku. Ano, ale budeš mít třeba svoji dcerku ve 3D. Je pravda, že je to z takového kompozitního prášku, takže je to poměrně křehký, takže to není jakoby z 3D tiskárny umělá hmota, ale je to fakt jakoby křehkost, já nevím, keramika nebo něco takového, takže rozhodně to není
A na hraní je to jenom na to, že si to někam postavíš vedle fotek a tak, že budeš mít novou formu, jak si někoho zvětšíš, koho máš rád třeba. Je pravda, že jsem to viděl na fotkách, že ty modely jsou opravdu kvalitní, že to fakt vypadá jak fakt model, nějaký zmenšený model vojáčka a podobně, jak to dělají různí ti fandové, že to vypadá opravdu hodně detailně. Je fakt, že ta cena je zatím hodně vysoká, takže tento segment si myslím, že nezaujme zas až tak masy, nebo aspoň pro zatím. Co jiné využití v těch hrách, nebo na ty 3D modely? Určitě. Říkali, že prostě spolupracuje s nějakýma herníma vojářma. Tam typicky tohle se hodí třeba, když potřebuješ nasnímat hodně přesně obličej, takže tam oni jsou schopni dokázat udělat velmi dobré rozlišení toho modelu. A pak samozřejmě spolupracují na stavbě nějakých větších objektů, třeba nějaké umění a myslím, že tam byly ukázky z modelingu, že prostě nějaké různý akce, ale ukazovali tam vlastně možnosti, co s tím jde dělat, takže jde tam třeba měřit nějaký objem těla, takže pro sportovce, který si budou změřit, jak jakoby třeba zhubli a tak, že to je velmi přesný, mají protože milimetrovou přesnost, jsou schopni rozpoznat na tom objemu. A pak tam ukazovali typicky nějaké zdravotnické věci, jakože můžeš si naskenovat tu nohu a může někdo vyrobit tu botu přesně podle tvý nohy. A to samé nějaký, když jsou plastické operace, tak jsou schopni přesně vyfotit. Ale to bylo hodně takový, jakoby, co by s tím mohlo jít, než aby to reálně teďka ještě dělali. No. No, takže prostě možnosti využití se najdou, ale tohle to o tom tak nějak slýcháme už díl o nějakém tom 3D snímání a 3D tisk na to navazující, to je jasný. Tady jsme řekněme zase o krok dál, co se týče kvality z toho zpracování, nicméně neexistuje tady víc těchto firm, zdá se mi, že by v tom oboru už mohlo být i víc hráčů, nebo jaká je konkurence, jak už v profi, nebo třeba v méně finančně náročné scéně? Tak jako v Německu, myslím, že tam je jedno studio, který má stejný koncept, jako snímají a tisknou ty postavičky, jsou myslím, že skoro dvakrát dražší. A pak v Americe, ono to je docela teďka rozšíření, tady ty foto dokonce jsou i větší ještě, ty haly dokonce, kde prostě se vejde hrozně moc lidí nebo objektů. Ono s tím nástupem té virtualizace těch objektů tak docela jakoby zrůstá ta nutnost to nějak přesně naskenovat, než to znovu překreslovat pomocí nějakých nákresů. No to je docela jednodušší. A Google vlastně teďka nedávno představil projekt Tango, kdy vlastně integruje ty dva čipy pro to 3D snímání do krabičky o velikosti mobilního telefonu a chce s tím nějakým způsobem rozjet snímání okolí a místností vnitřních a jde si představit, jestli se to rozjede, což jakoby se předpokládá, že klasický foťák už jako tam není co moc vylepšovat, kromě rozlišení a kvality, tak pak budu si představit, že všichni lidi budou mít tady ty 3D snímače a budou sami vlastně fungovat stejně jako Google autíčka, ale budou fotit i vnitřní objekty a místnosti a venkovní a tak, takže potom ty data se postupně budou plnit a jednou si třeba zahrajeme nějaký GTAčko pražský. No, ten projekt Tango, ten právě míří na to, že nejenom, že to bude skenovat, ale že v tom v podstatě bude vidět ty fyzické objekty, že jo? Takže to není jenom jak teď současné Street View, ale v podstatě, který je jako kdyby, že jo, 2D, protože je to pořád jenom obraz, ale že by to bylo v podstatě snímek, jako kdyby 3D prostředí, takže de facto model. Tam to opravdu zavání teda tou budoucností a jestli toto všechno budeme mít v mobilech, tak potěžko ještě, co to měla zase zvítří a podobně, ale to už bychom se tady zase vrhali do toho pesimistického tónu, který tady minulý týden navrhl, teda zavedl Jakub a to bych nerad. Tak mě napadlo ještě v podstatě taková praktická aplikace teď v souvislosti s novinkou vlastně od Seznamu, že ten zavedl jo, to 3D model map, krásně plastické mapy, tam by teoreticky také bylo možné využít ten 3D model krajiny a vytisknout si třeba nějaký oblíbený kus města, co? No, ono, když si představíš, že třeba to bude integrovaný v tom mobilu a pak není problém to napárovat nebo si dělat na nějaký ten dron a prostě každý si bude moct snímat ve 3D nějaký objekt z výšky a ze všech úhlů a tam jde o tom software potom, který to pak zpracuje, no. Potom si takhle nafotit svoji chaloupku a podobně, co? No, přesně tak. Hele, moc krásně se mi s tebou povídalo, ale teď už se s tebou rozloučím, zase se někdy určitě spojíme, tak zatím ahoj. Ahoj.
No a já už se rozloučím s vámi, diváci, a budu se těšit zase za týden u týdne živě. Naschledanou.